Jak jste si užil tradiční Jizeru? Tak každý rok se sem vracím. Je moc fajn, že se vždycky sejde dost lidí na to, aby se ten úsek udělal zase o něco čistší. A dneska nám přálo počasí, takže plný počet bodů. Já jsem tady vlastně už po třetí a jsem moc ráda za tuto akci. Taky děkuju Karlovi Bendlovi z Benátek, že to tady organizuje, protože je to vlastně úžasně strávený den. Člověk spojí příjemné s užitečným. Něco uděláme, uklidíme, jsme tady s prýma lidma, teď si opíkáme skvělé vůsty, nádherný počasí, takže jsem moc ráda. Jak víš, tradičně perfektní akce, spousta lidí, ale bohužel našli jsme taky hodně špíny, hodně bordelu, který by tady už být neměl, protože tenhle úsek jsme čistili už několikrát a stále se zde najde náklad, já nevím, 100-200 kilo bordelu. Velká voda vždycky sebou něco přinese, PET lahve, odpadky a je potřeba to každý rok, každé jaro aspoň trochu uklidit. Moc tomu nerozumím, protože tady jezdí k jezeře plno lidí, kteří tady chtějí trávit svůj volný čas, ať je rybáři, chataři a tak dále. A trochu mě to mrzí, že tady každý rok je teda opravdu toho požehnaně, je to úplně neuvěřitelný nepořádek, tak aspoň ten kus, jestli uklidíme, tak doufám, že po nás zůstane kousek hezký krajiny. Nebylo to špatně uklizený loni? Nebylo to určitě špatně uklizený. Bylo vidět, že velká voda přinesla spoustu odpadků, asi možná i z města. Odněkud našlo se spousta PET lahví, což je zrovna téma, který se teďka hodně řeší, jestli zálohovat PET lahve, aby se nám neobjevovaly právě takhle v přírodě. A myslím si, že tady bylo krásně vidět i ten důvod, proč vlastně zavíst zálohy na PET lahve. V poslední době je velice nepříjemná situace na Ukrajině. Jak vy to vidíte osobně? Konec konců tady s námi jako jeden z účastníků byl 10letý chlapec z Ukrajiny, Váňa, o kterého se stará europoslankyně Veronika Vrecionová, pomáhal nám. Právě hned od začátku, kdy vypukla válka na Ukrajině, tak se mý přátelé z Ukrajiny na mě obrátili s tím, abych si tady Váňu vzala zatím na tu dobu, kdy to bude potřebné domů. A Váňa se tady s náma už zžil a jak vidíte, tak taky přišel nám pomoct dneska a strávili jsme tady taky společně hezký den. Váňu, pozdravíš, řekni. Dobrý den. Já musím říct, že jsem hrdý na to, jak se k té věci postavil celý český národ. Spousta lidí pomáhala o svém vlastním rozhodnutí a myslím, že to i českou vládu, i politiky na úrovni místní, na úrovni krajské zavazuje k tomu pomoci maximálně jak lidem, kteří před válkou prchají, tak samozřejmě také lidem, kteří v Čechách pomáhají a kteří v Čechách žijí. Naposledy, když se jednalo o Ukrajině, tak v podstatě byl parlament jednotný. Dneska už se trošičku rozděluje. Jsou tam samozřejmě tendence opozice si uhrát nějaké body, ale jinak si myslím, že všichni stojí za vládou. Vláda podniká dobré kroky. Jsme v Benátkách nad Jizerou, D10 je hodně rozkopaná. Co byste nám k tomu řekl? Je to jedna z pravidelných nezbytných oprav té komunikace. Do budoucna plánujeme rozšíření na 6pruhovou komunikaci, protože zejména v blízkosti Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy je té dopravy opravdu hodně. A do budoucna počítá Česká republika opravdu s dalším rozrůstáním, rozšířením té komunikace, tak aby dokázala pobrat tu jak tranzitní, tak cílovou dopravu.